Yes, přátelé, nečekal jsem, že začnu natáčet takhle brzo. Ale máme páteček, krásný, slunečno. Ale zledovatělej povrch a bohužel pneumatika mi bouchla a skončil jsem v příkopu. Tak se na to můžete podívat. A odnesli to přední lampy, takže těm, co se to nelíbilo, tak mám radostnou zprávu, už je tam vracet teďko nebudu. Že nejsou penízky, takže doufám, že se tomu autu zase tak tolik nestalo, uvidíme, až to vytáhneme, přijede pro mě Mitfára. Doufám, že to bude superová kvalita, protože to natáčím novým mobilem, abyste neříkali, že to je pořád takový špatný. A jede další, jaký auto, tak ti vytáhnu možná, ne, já si počkám na Mitfáru, zkusíme to vytáhnout, uvidíme. Jak se nám to povede, takže mě bouchla pneumatika krásně hnedka v pátek a zase mám vyděláno. Proč ne? Až ten Mitfára přijede, tak tady by kolem mě projede tak minimálně 15 lidí, co mě chtějí vytáhnout. 16. člověk mě vytáhnul s malou 106 Peugeotem. Ale můžete se podívat, jak se krásně dopřistál. Tak ve finále mě nebouchla guma, ale jak to tak vypadá, tak jsou v prdeli oba dva tlumiče. Protože gumě ve finále nic není. A auto dopadlo nějak takhle. Takže to odnesly jenom ty lampy, takže ty, co je neměli rádi na tom autě, tak už můžou být šťastní. Já už je tam asi ani dávat nebudu, já nevím, peníze na to nejsou, oni nejsou sice tak drahý, ale peníze na to nejsou. Takže jedu domů opravovat a potom hurá do dílny, já to musím nějak připravit. Takže finito ende, tak se mějte. Zdarec lidi. Já úplně zapomněl na vás, že mám něco točit. Tak jsem si po ničeho, nebo respektive pomůchal trošičku obtávinku, jsem z toho nějaký smutonky. Ten čurák se mi musí gebit, vole. No. Vejfuk už je skoro hotovej. Už ho tam jenom napasovat. Takhle nějak dopadnul ten krásně nalakovaný bok. No nezabili byste. Já fakt úplně zapomněl nějak natáčet, já už jsem zase úplně hotový. Ať už je to složený. No topíme, COčko jede, převodovka tak jak zůstala, taková je. Já už jsem kdo opravdu vyřízený. Ne, nevyserem, musíme tam narovat ten vejfuk, kurňa. Jak? To, že budu ještě vařit, tam musím dovařit to koleno. No a ještě nevíš, jestli to tam vůbec pasuje, va. To tam měl, ne? Neměl ještě. To vyndával, ty vole. No vyndával, abych si tam naboroval ten poslední kousek. A teď tady lidi sedí půl hodiny a kece. Protože jsem si dal cigaretu. Vidíte moje očička, já už ty vole toho vaření ho máš do prdele. Ale kdyby mi to nestačilo v práci, ty vole. Tyba, ani 14 dní dovolený by mě nestačilo. Já už tam zase ležím. Jej. Musíš jí zvednout úplně na max nahoru. No to je vončo. Jo.
Ty vole, že by se mi to jednou povedlo, vidíte to, ty ve, tamhle to povede do hrdla nádrže. Je tam lidi. Jo jo. Vystužená prdelko. Ale nějaká prázdná. To bude asi tím, že v tom ještě nebyl benzín. Já doufám, že ta kvalita bude lepší tím novým telefonem. Jo, jsem se zapomněl pochlubit. Už je po opravě. Nemá lampy. Je hnusná, ošklivá, s tím lampama vypadalo líp. A nemáme ani lízátko. A jednu zástěrku se si utrdu. Což o to, ta se tam přichytí. No jo, no. I mistr Tesar se někdy utne. Tam jsou vzadu někdy. No, takhle to je dopadlo. Potom... posledním víkendu. Přikrytý. To se ještě bude měnit lidi v okno. Já ho prosknul při nasazování. Tyhle, mně se zdá, že to je nějaký rozmazaný. No posuďte vy sami potom, až to uvidíte, jestli je to opravdu lepší. Jedeme na Full HD, tak nevím. Tyhle, ať už je to hotový. Ať už jsou peníze nějaký. Jsou nějaký sponzoři. On něco začal dělat. Lidi, jdem to zkontrolovat. Ještě jsem se chtěl zeptat, nemáte někdo z vás, co to sledujou, vytahovačku lemů? A nějak poblíž maximálně tak v Plzeň, takže to je tak, dejme tomu do nějakých 40-50 kilometrů. Tak kdybyste je tam měli, potřebovali bychom ještě, co je tady ta hrana. Vlastně z druhé strany, já nevím, jestli to uvidíte. My potřebujeme to ještě, jo, tady je, tak to potřebujeme ještě zandat. Tak abyste někdo náhodou neměl vytahovačku lemů, docela by se šiklo. A na co jsme se, za co se tě ještě zeptal, jestli náhodou nemají nebo co? Ne. No? Jo, disky. Ale jaký? 15 nebo 16? Jo. 15. No, dejte, radši sežeňte mu 16, 5x112, CTčka, jo, prdele, je to na vidličky a nože. No. Taký záběry o ničem, ale chci to vyzkoušet, protože až budu střihat video, tak chci vědět, jak to doopravdy točí. Jsem na to doopravdy upřímně zvědavý. Výstuhy, jak já nevím do čeho. To tady je, dejme tomu, asi 5, neli 600 plech, ještě jo, tady, co je, tady dole. Jak tu to je, jako klasika. Až s tím fakt někde dáme ránu, doufáme, že nikdy nepřijde. To buď se to rozloží jak z domeček z karet, anebo přerazíme to, co trefíme. No, doufám, že mi to tentokrát pochválíte. Že už konečně ta kvalita. Hrál jsem si trošičku s tím nastavením, našel jsem tam Full HD. Takže by to mělo být ve Full HD. Což nevím. No ty vole, ty to zase vyřeším. Já už jsem z toho nějaký zdachmonej lidi. Jak už mě to přestává bavit. Už to tak vidím, ty vole. Jako kdyby se nic nedělalo a jenom se furt většině věku jenom stálo. No. Jako lidi, doopravdy, já nevím, jako s tím člověkem jako pracovat, tak vám skoří dílna, skoří vám vlasy,
přijdete o oči, protože lítají špony a jemu je to srdečně uprdele, jako. Teďko se jak debil tlemí, jako. Já nebudu tlemí. Ale pust se do mě, pojď! Ale pojď, vole! Teďko mi mám tady podpálil dílnu. Jako... Já jsem zrovna, jestli něco... Ne, nebojte lidi, je to opravdu nehořlavý. Majinko. Já si z toho kluka poseru, ty vole. Prdel musí být, i kdyby na chleba nebylo. A ten, ten je pořád polejsil. A já to třeba zaostřit. No, to je on čo. Bude tam rozcapenej, vole, jak lehká dívka. Co tě tam nejde zase? No, tu sporu musíš posunout dopředu. Dáš to na ten rezonátor. Já nevím, ale že to nejde. Nebože. Ty král, tady na zemi je zima. Víš, co nejde? Já to víc nemůžu tak v tobě udělat. No co to? No. Pojďme kladívko. Jo, ale to celý kina uvaž. Co má? Aha. No, teď to tam je. Ne? Hovno, ještě tam není. Už teď je to. Pak ještě musíme vyřešit vlastně pod tu nádrž. Jo, náš úsplech. No tady to celý všechno opravit, ty vole. Ty mě se to furt rozrostřuje. Tady jo, máš. Já musím nějak nastavit, aby se to zaostřovalo samo. Ale jsme lepší než v pohoří. My máme osvětlení ještě k tomu. Ale. Tady to byl oplech, ale úplně opřený. Takhle. Takhle musí být. No musí být takhle. Takhle musí být. No ale tady máme malou malinkou díru. Kde? Jako myslíš o nápravu? No. Ne, to je dobře, tam musí být, jinak bude třískat. Ale to je malé. To nevadí, že je malá, hlavně, že tam nějaká je, aspoň to nebude tolik třískat o tu nápravu. Tolik, tak rychle jezdit nebudeme. Lidi, slyšeli jste to, jo? Nechtějí nás podporovat, nechtějí nám sdílet, nechtějí nás sledovat, tak co, vole? A my z toho máme potom prd peněze. Ne, já jsem rád, že nás někdo sleduje, že to někoho aspoň baví. Ale musí být sakra co točit. No a potom tadyhle to, ten držák. Je, yeah, sorry, já mu rozdrtím nohu ještě. Ty vole, ne! Au. Já zase zpřevážu. Ne, doopravdy jsem nechlastal, jsem unavený z práce. A potom tu ten držák, jo, tak se musí posunout blíž k tomu vejfuku, aby on byl ve prostředku. Pojdem to zkusit vrknout. Jo, když stejně končíme už, dneska toho moc nezvládneme.